mě baví, já si už to dělám od malička jako s tatou, takže já bych se tím postřík, po zasnutí se udělá hruba, jako první se udělá vápeno cementový postřík, po zasnutí se udělá hruba, se vezme se dřevěný hladivací latí. A po zasnutí... V tomto oboru Zedník vás naučíme stavební práce, dá se říct od prvopočátku, od základu. To je zakládání staveb, armování, stavba obvodových nosných konstrukcí, příček, vodorovné konstrukce, to znamená stropy. Když se udělá hruba. Potom hruba. Už to dělám od malička jako s tatou. Od malička jako s tatou. Hruba. Dřevěný hladítko a zahladí se to. Dřevěný hladítko a zahladí se to. Opruchový komín. Tak toto máme nosnou zeď z Itongu. A dělá se to nalepidlo ze zubatkou, ta je to dobrá izolační párnice, jenom si dáš ještě na to perlinka, fajnová a máme. Já jsem si natáhl, potom jsem si nachystal ty křížky všechno a postupně pomalinku od spodu postupně lepit ty kachličky, dodržovat spáry, že na to jsou tam ty křížky. Tak musí to být ve váze, že jo, jinak to je potom všechno špatně. Už mám jistou práci v Olomouci. Olomouci. Jako první se udělá vápeno cementový postřík.